já jsem David, vítám vás u dalšího videa, takže minule jsme si dali ten nový článek, jo, a jak jsem našel tady tu krásnou takovouhle horu, jo, takže já jsem si tady už připravil takhle domov novej a ukážu vám, co jsem udělal, jo, takže mám to vypadá celkem dobře a tady povede takhle cesta na balkónek, takhle tohle dělat. No a to jsem vám toužil ukázat, že jsem se dozvěděl, hledal jsem a našel jsem tady krásnou, ale velice krásnou vesnici. Tady ten dům pokračuje, ale je jenom takhle. Byl jsem v kovárně a našel jsem tam na mě takhle helmu, našel jsem tam, dá se říct, 2 torčky, ne, torčky mám vlastně z jeskyně a 3 jablka, 4 stromy a 3 kusy písku. Takže je to laminovaná vesnice, která se samozřejmě hodí. A já se můžu pustit zase do svý výroby nového domu. No a budeme se podívat na to, na ten balkónek, jo? Takže jdeme na to, no. A ještě jsem se rozhodl, že bych sem takhle položil tohle. Na dveře a takhle bych dal, a sem bych dal takhle v okno. Co vy na to, tak si to berete, já bych tam dáme tam asi glas panáč, pláčku takhle. Skloplačka je tam napsáno to. Ještě tohle a to vypadá hezký. A tady jsem to odkopal, aby se tam dalo pod balkónkem i chodit. Bude to takový balkónový molo, který se mi líbí, protože povede takhle nad vodu, co zase. Protože povede takhle nad vodu a mně se to samozřejmě hodně moc líbí. Ne úplně, že bych to miloval, ale pro mě je to dobrý. A sem budu házet placáky do vody krásně. Hnedka to zkusím, až to budu mít takhle. Takhle. Ještě to počkat. Takže vyzkoušíme si nějak půjde s rozeběhem. Ne, nic, zase reklama a nevím co tohle, že nějaký novej sériovač, nebo jak se tomu říká, prohlížeš. Tak jedem 3, 2, 1, teď. Akorát, že na životy nebudu moc lítat. No, jak vím, mně se to líbí. Jo, akorát teď, když jsem u toho, bych tady mohl postavit takhle místo. Abych se mohl líp slíst. A třeba dřevěný takhle. No takhle. Potom takhle. Ne, to takhle nechci dělat dál. Tak to tam samozřejmě odkopu, aby to líp vypadalo.
Ten můstek bude ozdobený a Hargo, ty krávy, ty tam pěkně hlou. Takhle. Ne, to tam takhle nechci. Takhle. A tady se skočíme do vody a půjdeme. To mi neuškodí. Jeden skok do vody. Takže to tam můžeme celkem takhle zazvít, aby to pěkně vypadalo. Zvítíme. Aby to pěkně vypadalo. Aby tam nebyly žádné ty díry, tak to zazvíme. Taková věc. Ještě tohle. Ne, mě to nezajímá, že to je nový. My si tady nemůžeme ani v klidu zahrát jednu jedinou posranou hru. Ale já bych řekl, že docela dobrý takhle. Akorát ještě. To jsem mohl rovnou udělat takhle celý do vody, ale jak tam vylezem, no. Tak to uděláme takhle. A vylezem tam. Úplně jednoduše se mi to půjde. Tak já si to musím takhle postavit. Takhle. Nikam. Tak, zkouška, myslím, že číslo 4 nebo 3. Takže nám to nějak takhle debilně vychází. To se mi vůbec nelíbí. Tak si to vyzkoušíme. Hele, pro mě také by to bylo dobrý, že bych to vyskákal tohle. A tady bych to vylesnul a jdeme vyzkoušet teďka ještě. Žádnej skok do vody, ale jak to vypadá. No, já bych řekl, že celkem dobře, akorát tady to je chybička. Tohle dám pryč. Takže takhle, jo. A je to takový hotový, jo. Že tady plot. Tady nevím, kde je tady. Tak a postavíme. Ne, tam nechci. Tak to bude na skákání. Ne. Mě to nezajímá, už říkám asi, dej mi tomu po pátý.
A za to, jak jsme se snažili, si dáme do toho placáka do vody. Tak 3, 2, 1. Tak to se mi nepovedlo, to bylo zlaté. To chce pořádnej rozeběh a skok. Tak 3, 2, 1. Ne, to se mi nepovedlo, tak tady. Takže to bychom měli hotový, no. Teď jenom ta výbava a to, takže crafting table sem dáme takové jedný nebo krátení. Nevím, čem to je. S tím červeným asi a takhle bych dal normální a ještě dáme, co bychom dali. Ender chestku jednu, to nepůjde otevírat. Ender chestka půjde třeba sem, ne, ty dám do skladu tady. Tady budou takhle řady ender chestek. Takže bych to dal třeba takhle. No, tak to tam je vidět. To tam má se na to. Takhle, no, to je jenom. To tam je vidět. Akorát, že mě to zase nezajímá, po šestý to říkám, podle mě, já nevím, já jsem to nepočítal. Smekame. Ne, já nic nechci borat, Že bych to ještě dal na OK, ale že, no to je ono, takže já to pro dnešek ukončím a to bude dneska všechno a